Tak viděli jsme, že jedeme na těžkého soupeře, který má dobrý postavení v tabulce, ale dobrým vstupem do utkání a taktickým plněním všech úkolů během celého utkání se nám podařilo zvítězit. Myslím si, že zaslouženě soupeř, ne že by hrál špatně, ale že jsme ho předčili, myslím, ve všech stránkách. Já souhlasím. Musím Benátkám pogratulovat, ve všech směrech byli lepší a bohužel my jsme nechytli začátek, ale od té doby jsme, můj názor je zajímavý o něco jiného, než byl hokej a ani my neporazíme v téhle soutěži nikoho, když nebudeme hrát to, co máme hrát a starat se jenom o náš výsledek, o náš výkon, ne o výkon soupeře, rozhodčího a když budeme podrážděný, tak nemůžeme hrát nikým. To jsme dneska bohužel drtivou část dle mýho názoru byli a proto nebereme žádný bod a dokonce nevstřelili ani branku na domácím koziště. Říkám, že prohrát můžeme, ale musí to být po nějakým výkonu, ten dneska bohužel nebyl. Trofu si tvrdit, že se tomu věnujeme hodně, aby ty hráči to v žádném případě ani nemůžu říct podcenili, aby věděli, co hraje soupeř, co na to chceme hrát my, ale bohužel dneska to vypadalo, jako kdyby jsme se sešli a šli to zkusit hrát a to prostě proti organizovanému soupeři, jako byly dneska Benátky, nestačí a vylámeme se na tom zuby. Dneska se to zase potvrdilo. Děkuju. Prosím. Já jsem tam pana Členského. Je v moci trenéra udělat z tohohle utkání nějaký závěry, finanční postihy, vystavit hráče? Je to možný? Tak budeme dělat. Nebo se to bude dělat? My po každém zápase, který se nám nepodaří, tak samozřejmě ho rozebíráme a snažíme se nějakýma krokama jít naproti tomu, aby to bylo lepší. Samozřejmě i dneska si to vyhodnotíme, ale co konkrétního uvidíme, ale určitě to nepřejdeme.